Čau. Takhle ze začátku. Tohle bude jako docela dost těžký, jako já, možná jste si všimli toho linku na nadace Kostní dřeň. To se týká smutného ročního výročí, který teďka máme. Měli jsme dobrýho kamaráda, kterýho jsme spousta z nás, co se také kolem stalkera motala vlastně, třeba ani tolikrát není. Tolik jako neznali, většina z nás třeba jako rozhodně ne tolik, jak by chtěli. To, co dělal, jsme hráli s nadšením. Jeho modpack, datasterův modpack, byl v komunitě velice známý a strašně moc oblíbený, jak se s ním taky dostal na hry. A minulý rok přišla vlastně zpráva, která spousta z nás zaskočila, někteří třeba věděli o tom, jaký svádí zápas, že nemocnej leukemii. Někteří z nás o tom neměli ani tušení a to s ním třeba i byť jen tak zlehka taky spolupracovali. Vlastně kromě Zmijáka, tak jsem dělal i Datimu Testra jednu dobu. A ta zpráva o tom, že ten jeho souboj byl prohraný minulý rok, nebo prohraný. Tohle nejsou věci, které se vyhrávají a prohrávají, to je prostě, to je život, že jo. A leukemie je svinstvo, takže jestli chcete, to si koukněte na ten odkaz a rozhodněte podle tvý vlastní vůle, co, jak. Nebo třeba jinou formou, určitě existují i jako jiné agentury, jiné neziskovky nebo organizace, které se pomocí těmhle těm lidem zabývají, tak jako... No, ale těch skrytých osnů jako našeho každodenního bytí je spousta. No. Tenhle ten zrovna je přítomnej a tak nějak vázaný s dnešním datem a se stalkerem vlastně u nás. Tak a já to nebudu natahovat a pustíme se do Real Zone Zmijáku. Peč tam nahozený je. Jo, hlavně bych nemusel nechat běžet tu hudbu. S tím druhým půl litrem kafe se nejsem úplně taky jistý, teda, abych řekl pravdu. A ne, že by mě teda kafe už tak nějak jako zabíralo. A mě se jako nějak, já už mám ten budík tak trošku přetočený, že mě se jako nejméně chce spát večer, že jo. Na zdraví. Na datastora. Říkal jsem jako, že by to nemělo dělat problémy, ne? Tady můžeme pokračovat. Je tady ten Zmiják nevytuhl? Hele, tady žije, ono to žije. Tady je ten stream control.
Aha, no jemu se teďka najednou nechce, to tady dlouho nebylo teda. Jo, poslední dobu to i vypadá, že ty čísla jsou jako podstatně lepší, bychom to na ten průměr, měsíční průměr 3 lidí na streamu mohli dotáhnout. Že bychom se dotáhli na to, na affiliate. No, pak by to už konečně chtělo jako na ty odměny se nějak podívat a tak dále a tak dále. Spoustu další věcí vymyslet. Bezosti pošle 3 oříšky. A o to mi ani tak úplně nejde, jako. Já právě přemýšlím, já nevím, jestli se dá aktivovat ten affiliate a i bez toho, že bych zaváděl subscription, protože to je zrovna věc, která je jako víceméně k prdu. Kdyby byla, já nevím, jestli se to dá nějak nastavit, že by se odemykali vlastně. Ouvej, pádíček, hele. Že by se odemykali ty smajlíky jako všem. Tak. A já ti to teda pošlu, hele. Já ti pošlu 3 oříšky, kámo. Loga. Logaritmiku. Come on. Talker. Abdata. Tak. No a 13.6. je tady jediný. Ach jo. A měl bys to mít tam, kámo. Nevím, co to bylo, proč to bylo. A já jsem ten peč sem nahazoval, hele. Tím jsem si téměř 100% jistý. Ty dobře, tak já se tady ještě podívám. Game data patch 13.6. mám tady rozbalenou složku a v ní nic. To jsem dával Ctrl X a pak do složky se hrou Ctrl V. A přepisoval jsem. Takže jsem tam nedal ani špatný patch. Je tady 13.6.22.4. To je on. Jají. Je, ty vole, já pokus myslím nemám rozbalený, ty vole, to se bude rozbalovat dlouho. Uvidíme. Snad jo. Nemám. Nechceš mi to hodit na disk, hele? Ať to nemusím rozbalovat celý ten archiv, že by to trvalo asi 1/4 hodinky, než by se to rozbalilo. Je půl funkční. OK. Čomon. Tak. Game data. Config. Scripts, SC. SC heliským. Jo. Takže původní smáznout a půl funkční. Ještě tady je kopie a kopie dvě a to je co zase.
Pojďte, že kopie. OK, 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 v pohodě. Já jsem dával ale přepsat. Tam nemají být kopie. 17.5. a 7.6. Takže já tam teda dávám půl funkční. A ty kopie můžu smáznout, ne? Úplně. Jo. OK. Když tak, hele, klidně píš a jít do chatu rovnou. My tady komunikujeme ještě bokem na Steam, jo. Jak jsem začal streamovat, tak se mě matou slova Steam a stream dohromady a vždycky, když říkám jedno, tak si nejsem jistý, jestli náhodou nechci říct to druhý. A jsem vždycky takový jako mírně pomatený. Tak snad to teďka naběhne normálně v pohodě. Nebo mi naběhne také jako žilka na čele a já půjdu spát. Tak. Jako balantajnka nic moc, no. Žilky jsou fajn, některý doktorský profese s nima pracují. Někteří amatérští chemici taky, no. Třeba v Český Lípě, tam v podstatě kamarád, tam on vždycky strašně rád jako slyší vtipy o vaření perníku, jako. To je vždycky jako oblíbený téma, když jako přijde nebo tak, tak mám strašně rád, když se o tom bavíme. A on ještě shodem, on je jako milej kluk a tak, jako to laskavá povaha, stabilní nervově, ale je to jenom přece jenom kulturista a ono je docela jako fajn ho vidět, jako když si také s něj děláme legraci a bavíme se o České Lípě, tak jak jako tak různě přešlapuje a tak a dejchá zhluboka a tak vůbec. Občas si člověk říká, jako on by tím stolem dokázal hodit. Velká Pardubická je vlastně krycí název pro celou republikový zátah na dílery. No, a ten jako velký taxisův příkop, že jo, to je to. To je taky spojený s tím zátahem na dílery, že jo, to je jako díleři, že jo, když nejsou u nás giboni, tak převážejí, že jo, to taxíkama. Au. Helikoptéra, která lítá nízko, nelítá dlouho. Sráči. Kam já vlastně jdu? A co já vlastně chci? No to, aha. Tak to jsem myslel, že mám teda líp uložený. Jo. Ještě jsem se chtěl kouknout. Naplní skříše náhodným obsahem. Zapnu to. Jo. OK, v pohodě. Tak pro novou hru, jestli je to vyřešený, to můžeme otestovat, když tak jako někdy potom. Někdy později, jestli ten skript, nový skript pro tu helinu bude fungovat. A zatím takhle, no. Mně se to teďka jako úplně od začátku po třetí začínat nechce, jako abych řekl pravdu. Tak. Jo, já mám tu vlkovou. Tady mám vestu pro tohohle týpka. Oblek. A to už jsem určitě odezdával, to jsem asi nějak jako, že by mi to spadlo na při minulým streamu. 800. Ty vole, to ses jako nepřidal, hele, kámo. Chápu, chápu. Zdrav. Čeho tebě, stalkere? Myslím 1600, no to je lepší, ty vole. Бля, хавать охота.
Okej, okay, okej. Okay. Jo, chápu, chápu. Ty máš recht vlastně. Jo. Já si teďka budu muset počkat. Jo, já jsem koupený i ten spacák a ty další kraviny, viď? Teda tady zatím oběhnu z kříše. Zase. Hej, teď jsem se tady kousl. To jedno levý. Další skrýš je tady. A oh, super, to jsem taky potřeboval. A tam prd. A batohy tady nejsou, co? Předpokládám, že máš nějaký bonusy k nosnosti a i v oblecích a tak. Ruka zombie. Prácičku. Co ještě? Lepší pistoli. Port 17, jasně. U obleku jsem to navyšel o pár bodů, aby duše většiny byly spokojený. Cool, cool. To se hodí. Diodor, čelist upírá. A ocásek pseudopsa. No a to je zatím všechno. Tak. A mám 32 tisíc. Zbylý ocásky mu také udám. Tohle potřebuju, tohle potřebuju. Spacák potřebuju. No. 24 tisíc, jo. Ty vole. No a potřebuji strašně moc nábojů ještě asi, bych potřeboval. No, 90 tisíc kámo nemám. Zlatá rybko. Nepohano. Hárný tovar. Jsem rád, že jsi spokojený. No, port 17 a port 12 jsou na tom úplně stejně, jo? Teda.
Akorát má teda víc nábojů o jeden. Молодець, парубче. Я задоволений. Tak a ten mu aspoň prodám za pár šušňů. No, tak. Brokárnu si asi ještě nechám, to se ještě může hodit. S tím, kolik tady mám nábojů. Neboha, molodec, pa... Udalo tobě polování, stalkere. Ей, жертвыш хочется. Ну, молодой, почелапал, встал, глядя, пытаясь, а что дальше? Ну, так-с. А то я, походу, никому не падал с капси, папи. По всем пучком? Нево. По пучком. А старый тебе... Смотри, то зареквировал. Так и знал, что налый про ту аномалию. Ты уж и не помню, если тут в тех барахках так и была нějaká сковка. Já jsem se v kordonu nikdy jako zas tak moc dlouho nezdržoval. Toliku, ty je lito. Tam što? Nebo palo more. Ni. To jakoho ty... Nesme tě jako kouzelná trubka. Jasně, kámo, to víš, že jo. Nestřílejte, já zdaju se. To bude čarodivná trubka, rozhodně. To ti spíš ukroutí hlavu a narve ti do pr... Tam. Tady už asi nic. Co ještě stavím na mlejn. Jako mohl bych vystřídat armádu, tam bych jako dostal spoustu toho náboju a tak. Už máme světlíško. Fortka vypadá trošku jako sick, ne? Není to nějaká jako lehká inspirace? Lehká sovětská inspirace a ne těžká vykrádačka s pár modifikacema. Nějaký nový bandita na obzoru? Tak on je fakt, že jako na těch zbraních to asi jako nic moc novýho nevymyslíš. Oni jsou všechny plus minus stejný, že jo? Nebo podobný. Tady je ještě schovka. To vržilo prkna, já jsem si říkal, co to je za zvuky, ty vole. Jsem tak přetížený, ani ne. Ale nemůže chudák. Hej, tak to bylo málem.
ruka skřeta. No díky, nejsem si jistý, jestli mi to bude k něčemu teda momentálně. Ruku skřeta nechtěl, co? Tak jen tak zkouším, kdyby tady náhodou byl furt ten bug, že se generují nový a nový skrýše v PDAčkách mrtvejch těch, ej. Dnes žadateli hledaný. Získej překupníka speciální úkol, tak já musím zase zpátky za Sidem. To jsem trošku nedal, no. Tak se aspoň kouknu tady do skrýše, jestli tam něco nebude. Tamhle nahoře. Snad to nebude ta mrtvá krysa, jak říkáš. Ta by se mi úplně nehodila. Přece jenom nejsme ve Falloutu. Takový věci stalkři nežerou. Voda. Já na druhé straně vlastně taky. Skryška. Tudma, já se tam dostanu. Tady tudma. By to taky mělo jít. Trošku na pankový. Hej, no tak. Ach jo, výhled je tady pěkný. Hej. Nepropadej. Nepropadej panice. Hrozný tu berák. Tak. Se zvládáme, bráško, co? Jako vím, že se nemuseli jít jako úplně nutně tu dna, ale... Hledeme se. Meduska. Tak to je zrovna další, to je rovno další úkol, co? Náboj do RPGčka a medúzka. Akumulace ozáření. A pak. Už jdou na mě kumuly. Abych ještě nepošel, než tam dojdu. Hej. A do hajzlu. Tak je tady mohl být izolovaný kontejner. Ne. Mám léky proti... Mám jich dost. To dám. Budu dobrý. Nebo taky ne. Ty vole, ty jeli to. A do hajzlu.
Hurá, mám artefakt. Jestli mě hned nezabije, než dojdu k překupníkovi, tak si vydělám i pár posraných rublů. Já bych se fakt přimlouval za ty hřivny. Jakou cenu má dneska rubl? Zrovna dneska jsem koukal na kurzy a byl jsem překvapený. Byla tam taková lokální srandička, že rubl zároveň padal v kurzu rublu k euru a zároveň i v kurzu euru k rublu. Že se mu podařilo jít dolů vlastně jako v obou dvou protichůdných kurzech. Oni jak to byly nějaký 24 hodinový ty rozdíly, tak tam došlo tady k téhle srandě. No, tak to zrovna bylo. To byla potravinová dávka. A já jsem se na ní těšil. Co, až to donesu? Jdu o prdále, jestli dojdu živej. Fuj. Super. Stačím v mostě do truhly ten artefakt. Vydržel jsem přes 10 minut. Super. To mám ohromnou radost z mijáku. Tady otevřu okno. Ono je tady přece jenom docela vedro, jak tady jede komp. No jo, už je přece jenom takové to teplé letní období do hajzlu. Ale můžu být klidnej, teďka už tam ten artefakt nebude. Jako téměř jistě. To se asi nebude opakovat, že by v jedné bedně bylo granát do RPGčka a v druhým artefakt. To jsem si měl asi uložit, že? Zase ruka na to skřiťáka, OK. Vazy? Co jsem to sebral? Vypadalo to jako něco a
do inventáře mi, myslím, nepřibylo nic. OK. Zatím to vypadá všechno docela podobně. Wow. Krásně odvážně skočil z mostu s rovnými, s rovnýma nohama. Pravděpodobně by se mu otočili kolena tak, že by dole na zemi připomínal písmenko dvojité V. No, asi by ho to nezabilo, ale... No takových 12 metrů to má. Já myslím, že jeho nožičky by to nevydržely. Jako. Jak jsem říkal, pravděpodobně by měl nožičky jako dvojité V. Přece jenom nechci spadnout. 12 metrů to je... čtvrtý patro, plus minus, když počítáš jako 3 metry na patro. On má to, přesně. Mohl by mít jako to snorčí šlachy třeba. No. A toliko ke granátu a k tomu artefaktu. No, štěstí ti přeje jenom jednou. A? 45-kový náboje. No tak jo, no. Aspoň se prodají. Hydrošoky. OK. Takový USPčko by bylo pěkný. USPčko s laserem a s kolimátorem a s tlumičem, ale to je spíš v anomálce. To tady asi mít nebudu, že? No, tak já jdu teda smutný, ale bez artefaktu k Sidorovičovi. Tady nic není, že? Ne. Ještě se půjdu kouknout na tu mrtvolu toho průvodce. Ten by u sebe taky mohl něco mít zdechlý keren. Když už jsem tady. Jo, rovnou si vezmu na čokli. Broxnu, ať si neplejt vám. Je nabitá? Jo. Ať si neplejt vám. Náboje do AKčka, které jsou zatím teda docela dost drahý. Teda, to bylo obsí chlup.
Já nevím, jakým způsobem by... bych kudma asi jako prošel. Ono je vidět, že to trošku ustupuje. Ale fakt jako asi jít docela... to... Když je to vidět, tak je to celkem jasný, jako. Tak to docela pěkně projít jde. A také naslepo bych si netroufl. Pejsku náš, co děláš? Že jsi tak vesel stál. Tato... ej. Sakra. Ocásek za 400. No neber to. Nimrod the Zone. Diegr. 60 kace Schweinehund. Asi tak nějak. A kdybych to náhodou sral tu němčinu, tak trpte a to. Já německy neumím. Já umím jenom to, co mě naučila česká soda. Tyjo, fakt maximálně do půlnoci, do jedný to táhnout nemůžu. To zase, než bych se dostal do postele, tak by byly dvě. To bych na tom byl stejný jako dneska. To bych si jako radši odpustil. Tak, cool. Neumí koukat do batohu za chůze. Nebyl vidět chvíli. Jsem myslel, že tady je to, že to je nějak prázdno. Zlepili se u zhraje. Ну, як ото звірі. За кольором шкіри. Одні як розбійничі, так і розбійничі. Як ти маєш настановлені обновлюю все артефакти в тих аномальних полях? Я бих се шел коукнут к тому масомлейнку, если там не буде нічого черствого. To slunko tady v podzemí vypadá divně. Tak. Загалом то слухай. Ми з іншими торгівцями. А, окей. Якщо здобудеш документи, там ідеш на північ через смітник. Чейс упіра. Ти фак нехтеш руку трпаслика, ти воле місто чейсті упіра. Камо. А так то скоро то самі ти воле. Zatím takhle teda. Nepohano. Hárný tovar.
to by se mi taky líbilo. No já počkej, ten tlumič ale není na AKčko vůbec. Nebo možná jo, ale ne tady na to na zkrácený. Na to je PBS4. To je univerzální tlumič. Výbuch. 4000, tyhle 5000. Ježišmarja. 6000. Tak ne, no. Dobré. No jak ještě bude, to zachoď. Ten lehčí režim tam myslím mám, hele. Hej, 8 ráno, kurva, to je počasí zase. Aha. Nebo ten lehčí režim je ještě lehčí? Правності знову. Та не маєш. Наберуся досвіду. То ті таки удам. Стопуді. Це має ще закравлений конденсований мліко. Так. Так, діки за 2 кіла. Ей, ну розповідай давай. Тоді ще си вам одного чвайгака. Aha. Teďka už to nebudu, ale asi lámat přes koleno. To nechám takhle. Potom no. Asi je potřeba na to pamatovat. Ty mutanti jsou rozhodně za bubáky, to si píš, kámo. Je, ty vole, deštíček. Co tady? Se snažit asi jako ukládat daleko pravidelněji. Aby jsme zase jako se nevraceli moc daleko zpátky. To by nebylo úplně fajn. Tady budu potřebovat potom lepší. Vlastně ten lišák furt tam žije. Člověk mu dá schválně jenom ten od vás.
On to snad rozchodil kulišák. Chci pak ještě výhledově přidat druhý dalekohled, co bude umět tu detekci jako ve vanile. Samozřejmě další a asi i dvě extra svítilny. OK, cool. A teda jako místo svítilny potom, že jo? Automaticky přejdeš na NVGčko, takže ty svítilny pak jako nemají zase takový význam, ale asi jako proč ne? On žije, ty vole. Já tebe sluchám. No, zdar. To přežil. Tak to nevyšlo, tady ta moje chladnokrevná kalkulace. Ty jo, neříkej Peťku. Peťka přetíženej. To bude dlouhá cesta, kámo. Já to jsem obíral vlastně úplně na začátku, co? Co to je? Odkud? Nevidím zmetko střílet. Slepo, ty vole. Ty vole, jeden krten s Makarovem. Se nějak divoce rozletěli ty mraky, ne, ty vole. To zůstalo potom zrychlení času asi, ne? Není to trošku bagísek?
To je nic. A takhle. Hej. Co to bylo za skuzavku? Se hýbá nějak sám. Počkej. To já furt krvácím, ale kdybych teďka šel do prdele, tak pojdu, ne? Tak. No což? To zkusím, no. Uvidím, když tak to budu muset znova načíst, ten přechod ještě jednou. Pětkrát. Načíst to budu muset ještě pětkrát, anebo pětkrát rychleji letí ten čas. Bůh ví, takhle večer. Pravda, pravda. Sakra. To si děláš prdel, ne? Je, tak tudy nejdu. Do piči s váma. Děláš srandu, ty vole. A já jsem běhl do anomálie. Tak jo. Sakra, já jsem si udělal quick save na smeťáku. Bude to fungovat takhle? Jo, no to jsem, jo. To mě taky napadlo, že mi pochcípají teďka akorát. OK. Tak já to načtu. Načtu autosave teda. To je pravda. Tady. Ten kordonový autosave se mi vlastně přepsal tím, že jsem se vrátil, ne? No, uvidíme.
Nice. Dobrá práce, dobrá práce. Co ty smotříš? Ty šo, kozel, nevrubáš se? Ta nemají v mene ni gru... ...ni artefakty. Teďka ještě není ten... ...ta expanze. To je, se to nebude počítat, že ne? Tak hen anebo kok? Buď slepice nebo kohout, tak si vyber. Tady je taky ukryt, doufám. Si jenom zatím kouknu tady nahoru, tam je myslím taky skrýš. Tady by taky něco mohlo být. Bez zvědavýho na nechavce. Vodička. Hej. Budu tady schovaný, že jo? Safe, tady je trošku škoda, že tady nejsou ty sirény taky. Jako aspoň ta počáteční a ta konečná. Nebo ohlášení, víš, jako ta notifikace. Jako v Clear Sky a tak. Tak co? Žijou kluci? Vidíme. Jdu ještě naživu. Cajku, ty vole, vidíš to, jak jsem to královsky vyřešil, jsou tady. Cože? Všechno šlo podle plánu. To je takzvaný Machiavelliho obrat. Nejdřív je necháš vyhrát a pak je prostě porazíš. Tak se jim aspoň toho jednoho, ty jeli to. No. Šikovnej. Здорово, дружище!
Jo, já si mezi tady, tady si dám zmijáka. Mám do toho náboje. 9x18, OK. Nestřílo to ono 9x19. No v normálním stalkerovi. Já už ani nevím, ty vole. Zdarov, Bo! No jak ty tot? Upravená varianta, a tak to je speciální upravená varianta, přesně taková, jakou jsem potřeboval. To samozřejmě se přijímá s povděkem. Hej. Jdůd? Sakra, oni jdůd. Tak. Už přicházejí. Hlupáku Bralovská. Hej, ty vole. To je fakt rychlý. Nebo oni pak přicházeli. Popo nekecal. Jak tady mohl být tak rychle, ty vole? Když oni začnou jako řvát, jako že jdou, a oni jsou teprve někde až vajízdu za plotem, ne? Tenhle ten byl nějaký rychlej zmetek. Zdarov, čeho tebě? Jo, ten už běží, že už teda jdůd. No. Já si tady teda vezmu Hans Grenáte. Já? No vidíš ho, zmetka. Ty, že to schytal běs hnedka na začátku, ty vole. Ty kreténe běsovská. To je zmetek. Schytal. Сдохне фраєр. Я з боку зайду, прикриваю за тебе. Я бомбу на ту тій серотас, камо. Já potřebuji obvaz. Ale lékáren ideálně taky. OK, bojovali jsme statečně až do konce.
jsem parkem to neviděl. Zase tyhle krvácím. Hnedka od začátku tyhle. Hej! What? What the fuck? Pšt. Je vlastně už. To byl asi vlas. No, jsem ho vypil. Tak ještě nekrvácím. Pustý. Nekrvácím, běs taky ještě žije. Můžu to být nadějný, co? Co? Který strany jdou? Trubové. Aha. Hotovo. Tak jsem jim asi docela zavařil, ne? Těma granátama. No, 4, to není špatný. Je tady ten jejich šéfix. Žiju. Kustý. Na konci jedna lékárnička. Tak rovnou. A to jsem nepotřeboval. A proč ne? Vše obrali, teda jsem si chtěl obrat já. Zdorov, Bu! No jak ty to? Hej, tady tohle to po mně chtěl šikua. PBčko. A cože? Tak jo, tak běžte. Aha, já už jsem myslel, že tam jde sám. Pustý.
ty jsem potřeboval. Akorát, že vůbec. Tak. To budu to tady udám, ty vole. Zdravo, no jak ty to? Browning. Ne, vyjde na stejno. Здоров, чого тобі? Ну, тай теж там і... Так. Пятачтирицитки са ми таки говно. 9x19. 9x18, to proč se vysvítil? Je. Proč je zelený dalekohled? Asi nějaká chybička. Do toho se náboje necpou. Asi by mohlo být. Ještě mám dva makarovy. Kámo, počkej, ty se vezmi taky. Já tebe sluchám. Já tady byly mršky schovaný. Cool. Dobře, tak tam se nedostanu takhle. Jo, bude to akorát trošku jinudma, potřebuje běžet podle těch stromů tak nějak, aby na mě nemohli střílet a pak se skryju za tím betonovým bazmekem. Tak. Ak. Hej. Ach jo. Ale jako taktika dobrá, ne? Akorát by člověk, akorát bych nesměl mít tuhle tu dementní zbraň. Bych je snad líp ustřelil i tou fortkou, ty vole. Se nestalo. Co to je za smile pro boha? Ten je zlej. Prdele. Jo, to je hrozný kvér.
ж ти, блядь! Do prdala. Si děláš srandu, ne? Už mě šlo narty. Já jsem říkal, že bych je líp sejmul i tou Fordkou. A ono ne, ty vole. Takový to předčasný vítězství. Tohle vítězství bylo jako noční poluce, ty vole. A to už jsem zapomněl za ty roky, jaký to vlastně je. Úplně jako totálně zmařený potenciál. Já se zaseknu tady, jo. Já na ně nechci plejtovat ty náboje do kalacha. To mi přijde jako docela toho brutální mrhání tady na tyhle ty trhany ve větrovkách. Tak co to je, ty vole? Tam někdo z nich je prostě olympijský střelec, ty vole. Прикрий мене! Я тебе вб'ю, падлюка! Притисни його до землі! Ось тобі граната! Я тебе дістав! Vole. On do toho snad neměl náboje. Ale já mám. OK. Mě se prodá. Aha. Sakra. Krutinál. Co zahodit? Vzdělání?
Radši vodu, prosím. OK. Lékárnička. Ty vole. Já jsem byl hodnej a vůbec jsem nezlobil. No. Ale teďka. To si povíme za 5 minut tamhle, hele. Počkej ve vlakovým depu, kámo. Je ten kompenzátor, vypadá zle, ale teda jako... Takový blok oceli. Co tady máme? Aksůčko. OK, to se taky dá prodat pěkně. Tady to bych možná jako... Opravářská sada. Úroveň zkušenosti. No tak. No a teďka už by se nemusela tak zacekávat, ne? To pro vás klasada taky něco váží, co? Aha, tak to si mě uklidnil. Proto je speciální. On ty 9x18 náboje to dost jako nenakopnou, jo? Já tebe slyším. Na cyklus. Proto se zasekává, já jsem na to přišel. Kámo. Tak. Jo. Що в натурі за порядки мені? Бабла їм мало. Хабар, осім. Оце, та треп. Артефакти, ну фу, блін, ну не вийшло. Здоров був! Ну як ти там? Наш збиратель макарогу. Найбільший збиратель макарогу в зоні. А вони факт нікам яко до збірки асі яко укладає, ай. Кокам, що я тарі вбец нема. Йо, тарі то си він таки. To je mi k hovnu úplně. Chož by kosorilých, jakých pošmalět, a to skupotěša. Tam jde o to, že máš velkou kapacitu zásobníku a přitom normální nováčkovskou munici. Jo, já jsem spíš přemýšlel, jakoby proč by se zasekávala a ono je fakt, že... A i když převrtáš zvlášť u těch jako poloautomatických a automatických zbraní, ty když jakoby, i když si upravíš hlaveň tak, že můžeš střílet jakoby tou jinou municí, tak ještě ti to nezaručuje, že ta zbraň bude správně cyklovat, že jo. Tam bys musel jako upravit další věci, jako vratnou pružinu a další kraviny. A aby ti to sedělo, že jo, nestačí jenom vyvložkovat komoru a převrtat hlaveň. Nebo vyměnit hlaveň. Ty vody mám nějak moc, ne? Tak, 3 litry stačí. Jo, to je v pohodě. Jo, chápu. Блін, на кармані в натурі гуляр. От хоч би олень якийсь попався з хабаром, а лучше з бабло. А, хоч би косорилих яких пошмалять. Тady sedí sám u ohně a držkuje, ty vole. Líbí se mi jeho mindset. Ten bude z Čech, ty vole. To bude nějaký to na Ukrajině naturalizovaný Čech. Sedí u ohně a držkuje, sedí tam sám a stejně držkuje, ty vole. Jen tak. Takže se jde do zásobníku. 5 broků.
Ty vole, další voda. OK, stavím se, až budu mít žízeň. Kumulace ozáření, zase ty vole, OK. Takže já udělám tohle. Tak, mám ho tam. Jo. Tady bude potřeba spíš něco na dálku. Ty kreténe, zase ty vole, to nesnáším, jak mě vyšoupávají skrytu, dementi. Вот. Пустатый труп. Сейчас тихо. Ще трохи почекаємо. Відбій. По кому стріляєш? Я свій. OK, to jim prodám. A tady toho Vipera asi taky. To je hrozný drak tohleto. Sakra. A, tak to můžu tahat. Super. No a tady se bojím zvednout artefakt. Dokud nemám tu kovovou pixlu, tak je tady artefakt docela problém teda. Potenciálně. Ale já to ještě nějakou dobu vydržím. Ale mě se chce káblovat. Akorát to vychází hele na půlnoc. Jsem si zesynchronizoval biorytmus se stalkerem. Sluchaj tebe! Tak, OK. Jo, krtek, OK, tak to je všechno tady. Привіт, брате. 880. No, no. Ale Čezetu, tu chtěl ten, tu chtěl Vlkčák. Že jo? A já nevím, jestli nechtěl speciální Čezetu. U toho předělání původních ikonek v PDA jsem se málem zbláznil. Tak, tohle to taky. Ale dám mu ho. Co se s tím potáhnu někam do hajzlu. Koupil bych si od něj tady. Tak.
Tohle to můžu taky udát. Ne. Já jsem si od očáka ten úkol nebral. Teď by se mohl docela i hodit. Kde? Jo, on šel tamhle. Ne, šel na zastávku už týpek. To bych si měl taky někde schovat asi ty kvéry. To je toho zbytečně. OK. Tak, tak. Tady jsou dva úkolové kvéry. Cool. A... jo. Tak hovnu. Ty vole, já jsem zase polomrtvej. Když se vyspím, bude to k něčemu. Léčím se spaním. Co? Blahodárný spánek, hojivý, co? Ne. Ale to není podle pravdy. Ach jo. Hej. Tady někde je. Ne. To počká. Tři ruce zombíka, OK. Protože jedna ruka netleská. Ne, asi. To jsem teda pěkně v loji. To už jako nepoběží ani, jo. Protože to má týpek dost. Stamina plná. Ale jo, běží. Tak nevím, proč jsem mu nechtěl. Sehnat tady rychle ještě něco. Třeba tady bude ještě lékárna. Já si odnesu tam k tomu druhému teda. To taky není to, co potřebuju.
Že by ještě tady nahoře byla nějaká... Nějaký ukryt. Myslím, že někde tam je. Třeba nějakou lékárnu. Bez lékárny jsem smutný, brzo mrtvý stalker. Ne, to není ono. To taky není ono. Díky. Granát, náboje, to karev. To je M406 granát. To je ten. Jo, to je Donato granátometu. To je mi k prdu. Hej, sakra. Škrábej se, ty ludro. A jsem v loji. OK, nejsem. Tady je skryto velké bohatství. A nějaký ty ruce. OK. S tím datím se nemusím taky tahat. Aby se vrátil do kordonu a koupil si nějaký lékárny. Kolik stojí lékárna v těchto těch schématech? A chci to vědět vlastně. Strašlivě moc. Asi tak plus minus. Asi tak plus minus hodně moc peněz. OK. Tady si nic neschovává. Tak artefakty jsem nějaký našel, já spíš potřebuji jako nějakou lékárnu. Abych nešel jako úplně naslepo. Víš, jako úplně, já teďka nemám skoro žádný zdraví už. A úplně se mi nechce líst do agropromu s tím, co mám teďka. Protože bez lékárny a stolika zdraví se mi to zdá jako sebevražda. Spíš bych nahodil ty schémata příště. A otočil bych se ještě v kordonu pro nějaký lékárnice. Abych tam šel krytej. Tady byly někde nějaký... Ne? To už se ne... Já už si to nepamatuju. Mám za to, že tady někde byla aj skrýš. A to se mi možná jenom zdá. Posvátný levitující vinglík. Nebo to je uhloměr. Božský pravý úhel. Klaňte se. Posvátný uhloměr.
Jak ucukne. Klaňte se božské dokonalosti pravého úhlu. Je to náš jediný úhel, náš pravý úhel. Jedině ten budu vyznávat, jedině tomu se budu klánit. Pardon. Tak já si myslel, že tady nahoře je taky nějaká skrýš, ale očividně ne. Nebo tady? Dobrý, šiu. Jdeme popovídat s banditama. Uvidíme, na kolik to půjde. Ne? Hej, ten to schytal pěkně. Už jsem ho viděl. Tam jako nejsou zrovna moc dobře vidět v tom. V tom slunci. Je to jenom okraj betonový skruže, nebo je to silueta, sakra? No, pokaži se, opodalo. Líbí se mu tvůj optimismus, vadíku. Má koule. To je furt tam bude oxidovat kletem. Už by mohlo být po něm, ne? Fakt, že přes ten zobáček kobry to není úplně dělaný jako zaměřovač na střelbu takhle jako dalej. Tohle to ještě není žádná velká vzdálenost. Takže by mohlo být tuhej. Se stáhnu trošku. Tak. Ať je quick save opravdu bezpečný.
Je Browning. OK, díky. To není nutný. Jeho zbraň. Ne, ta se propadla do pekla. Sakra. Kolik mám ještě nábojů? 109. To bylo ještě docela laciný. PBčko. Granát se bere. Schytali pěkně. Ty vole, lékárnu kluci, ale to to nepotřebuji úplně. Kondenzovaný mlíko, dík. Tam hatoska. Tam budou náboje. Ne. Sakra. Lékárnu do prdele. Tak nic. Já jdu pomalu asi ke kordonu se vracím. Toska 66, tu nechce tolik, ten chce 34, myslím, ne? Ta tolik, šikula. Šikula, ale zase mám PBčko, vezmu tady PBčko, vezmu ČZ-tu. Pro ty dva magory vezmu ten neradioaktivní artefakt a můžu se vrátit asi do toho, do kordonu. Ale zdá se mi to, nebo mi to se jako sám se léčí trochu časem. Já mně se zdá, že mám teďka víc zdraví, než jsem měl před chvílí. Co zmijáku? Spíš či bdíš? Je tam jako nějaký pomalinkatej autoheal? Je 0005. OK, tak tady akorát vezmu ten artefakt. To vypadá. Tak, ne, ten ne. Tady. Ty tři věci chci. No, tak tenhle stream asi přejmenu na smeťák a zase zpátky. Ne, proboha. Tak. Když jsi si tady, tak ti to poleze nahoru trochu. Super. Cool. To je asi všechno, co jsem potřeboval. Uložený to je. Tak. Cool. Fajn, takže dvě hoďky jsou za náma, dvě hoďky v reálné zóně. Já děkuju Zmijákovi a vám všem ostatním, že jste tady se mnou strávili čas. Díky všem, co psali do chatu, díky Zmijáku. Ne, no žádný beef nemám, jsem rád vlastně jako za všechny, co přijdou. I za ty tiché introverty. Tak jo, dobrou noc. A sladký sny. Čau. Já to ještě někam narejduju, jo? Abych si udělal jako trošku promíčko. Že jako žijeme a tak, že fungujeme. Kdo tady vysílá ještě?
Ale já bych to hodil na Lucy. Lucy, ne, Lucy hraje Undertale. Ta z toho bude zase, ta u toho zase bude trošku tiltit. Když já tady nikoho jiného pořádně nemám. Pan Golky Gamer hraje Resident Evil Village. Toho jsem, to je takový menší streamer, ne úplně malý, myslím, že je podstatně, myslím, že už je affiliate, ale tak jsem si ho našel a takhle hledám ty menší streamery, na který by se dalo, se kterými by se dalo tak nějak jako spojit, třeba příště na raiduje nás, kdo ví, tak já se teda odmlčím, zahaju raid, prosím, zůstaňte na raidu, pozdravte aspoň a tak, ať jsme vidět trošku. Třeba někoho nalákáme a přidá se k naší divoký hordě. Tak jo, dobrou.